excelentní rychlost. 23. A už mu skoro jezdíme dole na prdeli. Ty ve svojom malém jednou přelvo, jak jsem točil. Právě, ten na pila se docela bojím. Vole, prdel. To je pohoda. Jsem čekal, že se to víc rozjede teda. Auto za náma. Tak nejde, prostě to je pohoda. Jo, nejde to, no. Tady je dobrý kam, asfalt ten kár. To je. Za náma jsou dvě auta, ty. To je, to by bylo blinkry a čus. Potom Benga. To je Benga. Jak nás vytrubujou, kámo. Vytrubujou. Jsem tam měl dát tvé pár prostřihů, ty vole, jakože jsme čekali na auto, než propojit, než pojedu. Se tam mohli přepsat tohle častých longboardových krajů. 34, jo. Asi šli i bez toho brždění, jo. Asi jo.